zahrady rostly břečťany. Naproti té zahrady rostly břečťany a byly zasněženy. A poslední ptáci zpívali a na jaro se těšili, když pod lucernou v bílým sněhu se schovávali. Tak koukali a lítali do oken tí tajemný zahrady. Mozartově ulici číslo 21 stála udivná kamenná stěna a za ní pod sněhovou čepicí. Co to moje oko nevidí? Tajemná